Takže ahoj, zdravím vás z kanálu Aviator.cz nebo jak jenom chcete. A dneska natáčím už jedno video, které jsem natáčel už před relativně dlouhou dobou, ale je tady jedno opravdu velký rozdíl, a to, že konečně jsem přestal lítat na defaultech a přemístil jsem se na nějaké profesionálnější letadla. Tady to je samozřejmě Cessna 172 od A2A. Je to opravdu nesrovnatelný rozdíl, ale abych to tady zase moc neprodlužoval, tak se do toho pustíme. Nebudu se orientovat zase podle žádných checklistů, protože checklisty jsou zbytečně zdlouhavé a znovu toto video je hlavně pro začátečníky, kteří prostě jenom chcou vědět, kde co spustit. Bude to samozřejmě podle nějakých základních věcí, a protože jako už s tím letadlem lítám relativně dlouho, tak doufejme, že ty checklisty mám jako relativně už zaběhané, že nepomotám ty kroky. Takže se potom pustíme do toho. Co první uděláme, je to, že spustíme vlastně baterii, potom vlastně nic jiného spouštět zatím nebudeme, protože vlastně budeme oživovat motory, a tím, jak oživíme motory, tak vznikne náhle předpětí v celém tom systému a nechceme si přece jenom podpálit veškerou elektroniku v tom letadle. Takže další věc, co uděláme, je tady, že nasytíme směs takhle dopředu, úplně na 100%. Další věc, co uděláme, je to, že dáme výkon naplno, takže otevřeme vlastně ven přívod do motoru a vlastně spustíme nyní vlastně palivovou pumpu. Teď vlastně se nám přes ten otevřený ventil napumpuje do toho motoru nějaké palivo, vlastně všechno se připraví do letu a vlastně tak, vypneme, nemusíme vůbec spěchat, dáme plyn vlastně do nulové pozice, do vlastně volnoběhu, a potom posuneme o velmi malou trošičku. Tak a nyní tedy vezmeme tady ten klíček a otočíme s ním úplně na doraz. Jo, a jak vidíte, točí se nám motor. Tak, teď tady v té části se pokusíme vlastně nastavit přibližně 1000 otáček. Při zabržděné parkovací brzdě to ještě není nějaký moc velký problém. Při odbržděném letadle už by se vám to letadlo mohlo pomalu začít pohybovat. Dále, co uděláme, je bezpodmínečně musíme nahodit alternátor. Pozor na tady tohle, hodně lidí ten alternátor nezapne. V realitě by se vám, pokud byste letěli na baterii, tak ta baterie by se vám v nějaké části letu vybila a veškeré věci by vám vlastně spadly, včetně žhavení motoru, což není úplně dobré. Ale pozor, baterii nevypínáme samozřejmě, pokud by nám došlo k poruše motoru, tak bychom ztratili veškeré napětí systému. Nebojte se, že by se vám ta baterie v průběhu toho vybila, ten alternátor vlastně nabíjí zároveň i tu baterii, udržuje ji nabitou, takže nedojde k žádnému fatálnímu nějakému vybití, které samozřejmě prostě by potom mohlo dělat neplechu. Všechno je takhle správně. To uděláme dál, že si tady spustíme vlastně VCN, výkon, neboli to je takové ocasní takové světlo. Potom vlastně můžeme spustit i strobe samozřejmě. A pilot heat switch, no, máme docela pěkný den, no, nebudeme vyhřívat tentokrát opravdu ne. No a teď si potlačíme a tady ten bílý malý spínač, ten nám spustí avioniku. Počkáme si, až se nám všechno nahodí. A potom co máme tedy všechno připraveno, tak vlastně si můžeme nastavit nějaké parametry. Tady máme samozřejmě rádio, tady máme odpovídač a tady máme vlastně autopilota. No a teď pokud se podíváme, tak vlastně je všechno správně nahozené.
nejspíš ano. Je taky dobré zkontrolovat si, že tady to vlastně máte nastavené na ten střed, protože kdybyste to měli nastavené do stran, tak byste vlastně spotřebovali palivo jenom z jedné nádrže. Jo, takže máme nastaveno na obě dvě, aby to vlastně bývalo pomalu. No a takže teď už stačí vlastně jenom odbrzdit. Jak vidíte, opravdu se začneme pohybovat, zredukujeme trošku ten výkon, no a můžeme provést vlastně rolování na dráhu. Takže rolování na dráhu snad každý asi pochopí. Není to nic složitého. Používáte vlastně na řízení výhradně směrovku, protože křídelka jsou v takových nízkých rychlostech vlastně relativně nepotřebné. Regulujete si výkon normálně. Nejezděte moc rychle, to letadlo má tendenci akcelerovat a v tom FSX to vypadá tak, jako že jedete relativně pomalu a potom se podíváte na tachometr a zjistíte, že jedete 80. Takže hezky pomaličku. Času je dost. Uvidíme, kolik dráhy tam budeme mít. Doufejme, že dost. Jo, tam teď bychom měli být schopni zlítnout. Přece jenom ta cesta je malinká. Tak, tady bychom si samozřejmě vyžádali povolení samozřejmě k line-upu s dráhou, ale jelikož my jsme samozřejmě v simulátoru, tak jenom teda v single playeru s nikým nekomunikujeme, tak vlastně jenom si tady naposunujeme do té pozice. No a teď vlastně, co uděláme, je to jenom, že si nastavíme vlastně klapky. Samozřejmě zvolíte si to podle toho, jakou máte vzletovou hmotnost, já jsem relativně lehký. A té dráhy máme taky relativně dost, takže tentokrát klapky asi potřebovat nebudeme. Takže si ještě trošku zarovnáme. No a teď to vlastně, teď při vzletu to půjde relativně už rychle, ráz na ráz. Takže co budeme dělat, je to, že pomalu vlastně zvýšíme výkon až na maximum. No a potom vlastně samozřejmě rozjedeme s tím letadlem. Budeme korigovat nejdříve směrovkou. Na tu směrovku, tou směrovkou byste to měli stihnout a to letadlo už by potom mělo jet rovně. Pokud to nestihnete, provádíte spíš už křidelky, ale pozor, ať to nepřeženete těmi křidelky, protože v oblasti V1, pokud byste jako udělali nějaký nešťastný pohyb, že byste přitáhli a zároveň těmi křidelky ještě něco skorigovali, tak byste se dost špatně mohli naklonit a mohli byste spadnout. To my samozřejmě nechceme. No a protože už skoro 9 minut tady prakticky mluvím, tak bychom to mohli teda zkusit. Budeme tedy rotovat neboli přitahovat při tady té rychlosti, což je 120 km za hodinu, neboli 60 uzlů. A jak jsem ještě jednou říkal, klapky tentokrát nepoužíváme, směs zůstane nastavena tak, jak je. A můžeme to zkusit. Takže plný výkon máme nastaven. Jak vidíte, koriguju směrovkou, protože ještě jedeme relativně pomalu. A teď už mám skorigované, takže už nekoriguju téměř vůbec. Toto je jenom takové mikrokorekce, teď už koriguju spíš křidelky. Tak, máme tam 60. Pomalinku přitáhneme. A vlastně zůstaneme chvilku takhle, než vlastně vůbec přitáhneme do toho 10 stupňového náklonu. Tady tohle se dělá proto, že kdybyste měli teoreticky nějakou hodně velkou hmotnost, tak byste vlastně se mohli vrátit zase zpátky na tu zem.
takže ten začátek je dobré dělat tak pomaličku. No. Tak, my teď aktuálně letíme, samozřejmě na cestě nic, žádný podvozy protahovat nemusíme. Nic vlastně přenastavovat teď není nutné. Jo, to letadlo tedy vypadá v letu takhle. Postupně, jak dosáhneme té požadované letové hladiny, tak samozřejmě můžeme zredukovat spíš ten náklon, aby samozřejmě jsme začali trošku taky zrychlovat. Protože přece jenom nechceme celou dobu letět nějakých 170 km 160 km za hodinu. No a pokud to nakloníme do nějakého takového pěkného úhlu, počkat, mi to teď redukuje tak trošku. No, a už. Jo, ať vidíme leta na ten tachometr. No tak. Jo, takhle měl být přibližně ten vzletový náklon, pokud se díváte teď na ten horizont tady. No a my chceme letět přibližně nějak tak. Jak vidíte, tak ta výška nám relativně pěkně stoupá. Všechno běží tak, jak má. No a teď už vlastně můžeme letět jakkoliv chceme. Můžeme si tady kliknout samozřejmě na GPS-ku, to se nám tady vyhodí. Jo, já samozřejmě žádný flight plan tentokrát nastavený nemám. Takže vlastně nic, no a tohle je vlastně všechno pro tohle video. Doufám, že to bylo pro vás informativní a zase někdy se těším u dalšího videa.